Tak za prvé by si měli zapamatovat, že na světě chybí 2 miliony IT bezpečnostních expertů. Za druhé by si měli zapamatovat, že to je velice dobře placená pozice. Za třetí by si měli zapamatovat, že se v tomhletom biznisu točí 120 miliard dolarů. A za čtvrté by si měli zapamatovat, že v Accenture máme 5000 lidí, které se téhleté problematice věnují a potřebujeme jich ještě mnohem víc. Na Slovensku přijímáme ročně vlastně asi 150 až 200 studentů. A víceméně díváme se na to, jestli ten člověk má ty základní schopnosti se u nás v jedné z těch mnoha pozic, které nabízíme, uplatnit. To znamená, musí být samostatný, musí to, co vystudoval, musí tomu rozumět. A samozřejmě neočekáváme, že bude plně připravený. Máme další interní školicí kurzy, přes které všechny schopné, chytré a šikovné lidi dokážeme dostat tam, kde mají být.